se řekne Provence, tak si většinou představíme růžové víno. No a když se řekne Provence, tak si taky představíme město Aix-en-Provence. A my tady máme taky Dominika, který nám vysvětlí, jak se to růžové vlastně dělá. To rozy má opravdu liko barvu, protože to se dělá hlavně jako přímo lisovaný, bez maceraci, jako 70% to je blanc de noix, bílé víno ze červené odrůdy. Tak to je český klaret, se sám. Ale hlavně to si lisuje opravdu ve nižší teplotu a dřív ráno právě. Tak brzy ráno. Brzy ráno děláme sběr, začneme ve 4 v noci. Ve 4. Máme speciální traktor na to, aby to jsme to stínuli čas. A tak dáme to opravdu ty rozní vyšší teplotu přímo do tanku. Do lisu. Na pressoir. A lisujeme a ještě a potom dáme do tanku se nižší teplotu. To je úžasné, jaké jsou tam odrůdy? Typický provanské rosé, to znamená hlavní odrůda je Grenache, noir. Potom máme Syrah, Cinsault a taky lokální odrůda Counoise. Et le goût? L'arôme? L'arôme, donc on a, máme ještě něco opravdu minerální, suché, tak to je opravdu jako aperitif. A potom máme trošku jako květiny, tropické ovoce, to je opravdu jemné růžové. A roste to opravdu poblíž Aix-en-Provence? Ano, to je z Jouk, se jmenuje Jouk en Provence, apelace Coteau d'Aix-en-Provence a my jsme jenom pár kilometrů od Aix. Santé. Merci.